Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska jsem tady s Dušanem. Ahoj. Dušan, jak už asi z nějakých videí víte, je vlastně nejslavnější bývalý člen skupiny, teda pokud bereme jako českou odbočku, skupiny Srýšin Můj. Srýšin Můj centrum, se to volá přesně, musíš být přesný, okay. Prosím tě. A já ne, počujete, já nepatrím do českého prostředí, do československého prostředí patrím. Praha byla naše hlavné město a stala se mojím hlavním městem teraz, lebo tu žijem. Takže ono vlastně Srýšin Můj, teda když přišel v 90. do České republiky to hnutí, tak to byla československá misie. Ano. A to je doteďka, nebo už je to rozdělené? Guru chcel vždycky jednotu. On nemal rád, keď krajiny sa delili. Tak, ako sa rozdelila India, on bol na to citlivý, na Bangladeš, Pakistán a Indiu, kto pozná dejiny. On pochádzal z tej chudobnejšej časti, z Bangladeža, z východného Bengálska. Tak tiež nemal rád, keď sa rozdelila Jugoslávia, to neuznával, vždycky to bral ako Jugosláviu a jugoslovanských žiakov ako jednotných. Yes. Takisto nemal rád, keď sa Sovietský zväz rozdelil, bral to ako ruskí žiaci, ale brali ako v celku všetky pôvodné bývalé Sovietské republiky. To isté platilo o Československu. OK. Tady ho máme, když taky, kdybyste nevěděli, o kom je řeč, tak toto. Toto je špeciálna fotka, na ktorú meditovali žiaci. Je úžasná. Pověz o ní. Ona je docela známá, prosím vás, tohleto. Když mi přišlo první svědectví nějaký ženy, kvůli který jsem vlastně začal zkoumat, když jenom jak ona řekla, byla jsem na nějaký akci a oni mě nutili meditovat a byla tam fotka nějakého týpka, co vypadal jako Jan Budař. Český herec. Tak tohle je ono, jo, prosím vás. Tak. No tak tento speciální obraz bol sfotografovaný, keď guru bol v tom najvyššom vedomí, v transcendentálnom vedomí spojený s Bohom. No vypadá světej, nebo skalenej trošku. Vypadá tak jako, že v nějakým... No bol v transcendentálnom vedomí. Jasný. Tak myslím si, že to má niečo spojené s ním. A tie oči sú prevrátené do hora, ukáž to prosím ťa, pretože smerujú do tretího oka, jeho tretího oka, na ktoré sme museli meditovať. Já to ukážu ještě ve větším, pozor. Dušan tady totiž má celou sbírku různých velikostí. Jak jsi to nazval? Tohle to je na co? Toto jsem mal na oltáři, na to jsem meditoval. Potom jsem... Tohle je co? To jsem dostal dáreček. To je dárková verze. Dárková verze. Tohle to? Tohle to jsem mal nad postelou. Keď jsem išel spát, tak jsem si... zase sadl. Říct dobrou noc Budařovi. A tohle jsem si nosil vo vačku na cesty v malom. A ještě jsem mal jeden v autě, kde jsem meditoval před cestou, aby ma ochránil. Pustý. Někdo to mal na bicykli, někdo to mal na motorke. A všade, kde jsme se pohybovali, tak byl ten transcendentální obraz, například aj na náramku. Na náramku. Ale na náhrdelníku. Na přívěšku, jasný. No, a tohle je fotka z mládí, ne? Teda jeho. Ne, tak z mládí. Já nevím přesně, kolik má roku, ale už byl po 40. OK. Takže tahle ta fotka už je z doby, kdy se z Indie přestěhoval do Ameriky. Ano, ano. To už fotili jeho žáci. OK. No, já jsem přemýšlel, jakoby, jakým způsobem vlastně začít o celém tom tématu mluvit, jestli začneme jako historii Srýšin Můj, nebo jestli začneme příběhem toho, jak jsi vstoupil. Ale myslím si, že jako úplně nejjednodušší prostě bude opravdu to vzít tím, jak jsi se k tomu dostal. A co bylo to, co tě tak na Srýšin Můjovi vlastně zaujalo? Proč on a proč ne nějaký jiný východní guru? No, nešlo o osobu Srýšin Můja. Já jsem ani nevěděl, kdo je guru. Já jsem nevěděl. Slovo sekta jsem nepočul v tom čase, nevěděl jsem, co je sekta. To je v jaký době teda plus minus? 1992. Jo, úplně začátek prostě. Mal jsem Kristové roky, 33 rokov, byl jsem vášnivý umelec, veľa jsem vystavoval a zaoberal jsem se duchovnými vecami, protože se mi zdalo, že moje umění je velmi plitké, mal jsem velmi vysoké cíle, chcel jsem být nejlepší umelec na světě, samozřejmě. Nižší cíl jsem nepoznal. A keď som sa tak veľmi, veľmi snažil, hovorím si, preto to nemá tú hĺbku, to mne, pretože môj život je plitký. Ja musím žiť niečo trošku vnútornejšie.
hlbšie sa ponoriť do seba. Ale ako to dokázať? Tak som postupne prišiel na to, že mohla by mi pomôcť meditácia. Tak som si kúpil knihy, ktoré už vtedy boli k dostaniu. New Age, keď mám niečo hovorí, v 60-tych rokoch v Amerike na západe propoklo také hnutie duchovné, kde prichádzali gurovia z Indie hlavne a učili tam ľudí meditovať v Amerike a inde na západe. A u nás v strednej Európe, keď došlo k nežnej revolúcii, tak ľudia siahli po týchto veciach, pretože prišli aj žiaci, guru, rôzni guru. To neboli sekty. Ja som nevstupoval do sekty. Ja som vstupoval do duchovného spoločenstva. A tehdy, jenom aby jsme to tak jako představili pro ty lidi, tehdy po tom období, kdy komunismus, že jo, jako tady byl docela dlouhou dobu, tak za prvý lidi asi lačnili po nějakém duchovnu a zároveň jako asi úplně nechtěli takový to vrátit se ke katolické církvi a k těm tradičním věcem, že jo. Takže proto vlastně hledali něco alternativního, ne? No určitě bylo ta zvedavost, vlastně co to je, to křesťanstvo a církev a podobné veci ich tak nedojímali, to už poznali a siahli po niečom inom, pretože mnohí verili, že existuje duša, alebo chceli si overiť, tak ako ja, že či existuje duša, odkiaľ som prišiel vlastne, či som len to telo, alebo som ešte niečo viacej, čo zostane po smrti, že sa dostanem do nejakého iného sveta. Potreboval som si to dokázať. Nestačilo mi o tom čítať. A ako som hovoril na začiatku, chcel som prehlbiť to svoje umenie a chcel som prehlbiť svoj život. Tak som začal meditovať podľa knižiek, jak som hovoril. A začal som sa zaoberať inkarnáciou. No, keď som tak stál na zastávke autobusu v Bratislave, v Karlovej vsi, naraz vidím pekný letáčik, taký žltý, kde bola zobrazená postava Budhu, ako medituje, a napísané, naučte sa meditovať. Tak som si povedal, je tam to napísané vstup zdarma, nič za to nedám, idem na to. Mm-hmm. No, jak som tam prišiel, minule sme to hovorili, bol tam veľmi zaujímavý prednášajúci a neskôršie som sa dozvedel, že je nielenže žiakom Sri Chinmaya, ale aj lídrom európskych centier Sri Chinmaya. To znamená vysoká kapacita. Mm-hmm. A ten začal prednášku tým, že odpovie nám na všetky, dokáže nám odpovedať na všetky otázky typu odkiaľ sme, kto sme a kam ideme. To som spozornil. Potom povedal, že dokáže nám, kde sa nachádza naša duša. Mm-hmm. A hovorí, keď urobíme ja to gesto, vždycky sa trafíme do jedného bodu. Skúsi to. Vidíš? Tiež sa vždycky trafíš do toho. Nepovieš ja. Ja, alebo do kolena ja. A tu je ta duša. A keď si dáme ten prst, aby sme nezabudli na ten bod, zatvoríme oči, skús zatvoriť oči, koncentruj sa na to miesto, cítiš niečo? No vidíš. Já nejsem duchovní. Počíval, ty jsi říkal, že jsi cítil, já jsem myslel, že jsi cítil nějakou spalující žár. Tak to bylo, na začátku jsem si hovoril, tak jako čo. A on povedal, no, ale teraz nás uklidnil, pustil hudbu, začal do toho rozprávať takú vizualizáciu a postupne človek to pocítil. Tak som si hovoril, tak tam niečo je, nejaká zvláštna energia. On hovorí, že o dušu sa treba postarať, duša musí dostať priestor, oslobodiť sa mimo tela, tam je veľmi zviazaná v tom tele, nedokáže nás viesť, musíme ju oslobodiť. A potom nás bude viesť v našom živote. Na život získa hĺbku a poslanie na zemi. Zistíme, na čo sme prišli. Jo. Hele, to zní hrozně dobře. No. Mě by právě zajímalo, my pak, že jo, víme ten závěr, že ve výsledku jako člověk v té komunitě potom je vlastně, podlíhá strašně množství pravidlům a vlastně nemá tu svobodu. Tak, ale z začátku to vypadalo, že jakmile dosáhneš tohohle stavu, tak budeš zcela svobodný, nebo ne? Presne tak, že tá duša, to poznanie duše, ťa oslobodí od toho zviazanosti s tým materiálnym svetom, ktorý je nižší. A ten duchovný sa nachádza vyššie, vyššie vedomí. A ešte jedna vec, ti chcem povedať, veľmi dôležitú vec, to si zapamätaj, že
každá duša prišla na zem s určitým poslaním. Má určité poslanie, ktoré má splniť na zemi. A k tomu je pomôže kto? Duchovný učiteľ, ktorý dobre to vie. Sríši môj. Ktorý to dobre vie. A dokonca kvalitu tvojej duše dokáže ti dať v tvojom duchovnom mene. Dokážeš, keď si správny žiak, dostať od neho duchovné meno. Jasný, takže ty můžeš být i členem, ale nemusíš dostat jméno. To jméno je ještě něco vyššího, jako by dostali jenom někteří členové. Ano. A to je teda něco, co lidi si to představí jako nějaké jako duchovní jméno, křestní jméno. A ty teda si dostal jméno Džapaka. Dostal jsem jméno Džapaka od slova Džapa. To je, když vám to něče hovorí ze sanskritu, buď slovo, skupina slov, alebo věd, které keď neustále opakujete, vzývate kvalitu toho slova. Tady máme krásnou věc, tohle je pro nás ukázka, tohle to dostali, to je zarámovaný. To napísal, ten příběh, no. To napísal vlastnou rukou Sri Chinmoy. Proč je tady napsaný CIA? CKG. Jasný, to je jako Sri Chinmoy. Kumar Ghosh. Kumar Ghosh bol jeho pôvodné meno, Sri Chinmoy je duchovné meno, které si dal. To je plný duchovného světla. A tato čmáranice, to je motýl nebo co? Ne, to jsou dva vtáčiky. Bože, to vidíš, ne? Jasný, dobře. Takže pověz ten příběh, tady je skvělý, o Džabakovi. No, tak já jsem po 7 rokoch, když jsem 1. decembra 1999, po 7 rokoch v společenství, Cvičím moje centrum, přišel jsem do New Yorku, aby som dostal ďalšie požehnanie a svetlo od gurua, tak ma zavolali k nemu, bol na pódiu, meditoval a v tomto mediačnom vedomí ja som prišiel so zapretými rukami, som si k nemu tlakol, on vytiahol obálku, najprv mi ju položil na hlavu, chvíľu meditoval a potom ju dal a mi povedal: "Now please repeat the name 108 times. Neboli opakuj to jméno 108krát. Ano. A řekl fakt prosím, jo? Víš, to je dobrá otázka. Já myslím, že ano. No tak já jsem se odobral s tou obálkou, který jsem věděl, že už tam bude to moje nové duchovné jméno. To pravé jméno, které... které odhaluje tu tvoji podstatu, co seš vlastně. Podstatu duše, samozřejmě, jsem duša. Ne Dušan, ale Duša. No, tak jsem se odobral na také schodisko na boku té místnosti, to bylo v škole. A tam jsem opakoval. A jsem si, najprv jsem vytiahol tento papierik a vidím tam napísané Tapaka. Tak si hovorím Tapaka. To je divné. Tak, dobré, 108krát jsem to odrecitoval. Teraz jsem přišel si sadnout mezi ostatních žiakov a všetci: "Ukáž, čo si dostal za jméno, jak se voláš?" Já hovorím: "Tapaka." "Tapaka? Ukáž ten papír." "Nedotýkaj se, hovorím." "To je jasné, to je posvětěné gurom, ale ty se můžeš toho dotýkat." Ukázal jsem jim oni. Rehot: "To je Džapaka." "Ježišmarja, jasné, Džapa." Tak znova jsem išel na to odlehlé město a džapaka a tak ďalej. No a je to napísané presne symbol toho opakovania neustále. The seeker heart that constantly repeats the name of Lord, beloved supreme, to please him and fulfill him. A guru tam dopísal ešte: "I am very, very proud of you, Džapaka, guru." Wow. Tahle ta fotka mi přijde skvělá. Normálně se za ní platí, ale ty si dostal zdarma, že jo? Normálně se platí za každou fotku, kde je, na které bylo guru, ale já jsem to dostal jako součást toho jména. Má odfotil vtedy jeden fotograf z New Yorku, na to určený, těž to nemohl si kdo fotit. A ten mi dal dvě fotky. Jedna fotka je s obálkou na hlavě, tu teraz to nemám, a druhá jako jsem dostal do ruky. To je skvělý. Mně se líbí, jak je tady v tom šustákovém a takhle, jak si nám tak spohodlně leží na tom křesle a vy se před ním kleníte. No, on už nepotřeboval být se nějak se klámat.
tým tělom alebo, alebo zkoušet něco jiné. On už byl realizovaný. Byl realizovaný majster, co jsme zabudli povedat. Mm-hmm. A co to znamená realizovaný? To znamená, že plně rozvinutý už. To znamená, že se spojil s Bohem a je jeho nástrojem. Mm-hmm. Je priamo neustále spojený s ním. No a řekni, pozná jeho poslání. No, řekl by Sríšin Moj, věří Sríšin Moj a ty jeho žáci, že jakoby on je jeden z mnoha takovýchhle jakoby, řekněme, nádob Boha, nebo věří, že on je ta největší? A on to vysvětloval takto, že v sebe stělesňuje kvality předcházejících velkých avatárov, oni volá avatárov, alebo gurov, stělesňuje vědomě Budhu, Krišnu, Ježíša samozřejmě. A on je avatár. Avatár je něco viacej. Má viacej toho vědomia. Prostě je vyvinutější v tom cykle. Ale jak to funguje v skutečnosti, to ti já nepovím. Já nejsem realizovaný. Počkej, a toho může někdo dosáhnout kromě Sríšin Moje? Může to každý. Každý má romantický... A kolik to stojí? Kolik to zaplatíš? No, tak to je... To se nedá vypočítat z peněz. Jinak, prosím vás, kdybyste chtěli všechny tyhle ty historky jako vědět, jo, tak to je vlastně z Dušanovo knihy. Jo, jmenuje se Se slonem na pleciach, neboli Se slonem na zádech. Je to pořádná bichle, takže fakt, když si to koupíte, tak máte co číst. To není jako ty moje třasořitky, které za dva dny přečtete. Tohle to budete mít jakože dát dlouho. A dokonce bude další díl, jo. Bude se to prodávat i na té přednášce, můžete se to ale i objednat. A jenom tak mezi tím, jako jo. Tam jsou všechny tyhle příhody, že jo? Ano, to, co jsem hovoril, je to tam například. Skvělý. No a teď mi řekni, hele, ty jsi tam teda vstupoval a já si pamatuju z rozhovoru, ty jsi říkal, že ty jsi tam vstupoval už, když jsi měl manželku, že jo? Nebo ne? Ano, já jsem mal děťa, aj manželku, mal jsem 33 rokov, to znamená, ten rodinný život jsem viedol, já jsem se narodil, aj manželka moje se narodila, aj jsem vyrastal v Prešove, na východnom Slovensku. No a v koncom 80. rokov jsme se presťahovali do Bratislavy. To bylo také nové prostredie. A veľmi, mali jsme trochu manželskou krízu, ona nechcela jít nakonec do té Bratislavy. A boli tam také trenice. To bola jedna z vecí, prečo ma začal zaujímať okrem výtvarného umenia aj ten duchovný život. Chcel som tú hĺbku v živote nájsť a tam som ju nevidel. Tak to len tak na okraj. Jasný. No a keď som prijal pravidlá, tak... No, protože pozor, no. Jedna z hlavních věcí totiž, která ve Sríšin Mojovo kultu je, a ta bývá častá v tuhle těch guru kultech, tak je to, že členové mají dodržovat celibát. A to nejenom noví členové, jak je to třeba u Krišňáků, jo, nebo u 12 kmenů a takhle, dokud jako nemáte pak manželku, což vám dovoluje jakože komunita. Ale tady je to, že dokonce i když máš manželku, tak máš držet celibát, jo, nebo jak to teda bylo? Samozřejmě. Začnem s tím, že jsou pravidla, které jsou základné, například meditace. Meditovat člověk musel každý den. A jak dlouho bylo to stanovené? Iba 5 minut to stačilo. Tak to je hodně slabý. To Ching Hai z Lovinghatu tam má povinnost 2,5 hodiny denně. No vidíš, to jsem nevěděl. No ale my jsme meditovali tak pol hodiny a více vždycky. Ráno jsme vstali, učili jsme se disciplíny. Vstát ráno, meditovat, čítat. Kolik jste vstávali tak? Před 6, aby si o 6 mohl začít meditovat. No. Potom tam bylo pravidlo nepít alkohol, žádné drogy, žádné fajčení samozřejmě, vegetariánstvo. Potom tam bylo aj, čo se týká vonkajšku, žádná brada, mě byste nepoznali. Fousy žádný. Žádné fousy, žádný ani knírek, já jsem mal v té bučky. Jo, proto on taky nemá žádný fousy ani moc vlasy. No. On si to všechno musí stříhat, jakože i žáci. No už nežije. No já vím, dobře. Ale on žije v duchovním světě, přece někde ne. No, je v tom nejvšem vědomí. S těma ptáčkama? A s těmi ptáčkami, to oni to lijete po tom. No, ale, takže, no, povídej. Že, okrem té brady, chlapci mali mať krátké vlasy, protože dlhé vlasy podporuje ich ego, krátké vlasy zvýrazňuje ich dynamiku, silu. Dievčata mali mať zase dlhé vlasy, protože to podporuje tu ženskost, ženské kvality. A chlapci museli na meditaci a kugure chodit
v bielom, keď meditovali a na tie slávnosti celý v bielom, pretože u nich je typická tá nečistota u chlapov, viacej ako u žien. To znamená, vieš o tom, ty chodíš v bielom, to je dobré, pokračuj ďalej v tomto. A tá symbol tej bielej, tej čistoty vlastne inšpiroval k čistote vnútornej. Rozumiem. Keď nebudeš niečom rozumieť, sa opýtaj. Naprosto rozumím. Já si pamatuju ještě doby, kdy jsem nosil takhle bílý svatý spodní prádlo u mormonů, který mě taky takhle mělo chránit, takže naprosto rozumím. A děvčata mali chodit v sári, no. V tom indickom, farebně, pěkně, všetko. Okay. No a těž, počkej, že... takže ale to je takový zvláštní, no. To je takový zvláštní mix té Indie a Ameriky, když si všimnete, ano. Tady prostě jakože košila a kalhoty pro chlapa bílý a pro ženskou indický oblečení. Ano, ano. No ono, aj ta filozofia bolo prepojenie východnej a západnej kultúry, západného myslenia. Dobře, on má šustiákový tepláky. Jak to, že on může mít šustiákový tepláky a modrou mikinu? Protože je už rozlézal, on si může robiť, čo chce, jak chodí, jak chce. To se mi vždycky líbí. Jako. No, už ma rozčuluješ, vôbec nerozumieš. Zbytočne ja to vysvetlím ti, aj tak to nechápeš. Pre koho to hovorím vlastne? No a toto som chcel povedať dôležité, že tá jeho filozofia bola vlastne založená prepojenie západného myslenia a západnej dynamiky s indickou duchovnosťou. A tradicionalitou vlastne, nebo ne? No, ani ne. Ne? A proste tou hĺbkou života, pochopenia duchovnosti. Jo. Tak to bola tá cesta. No, když už mluvíme o tý duchovnosti, on si teda z Indie vzal víc věcí, jo, a mě pobavilo, když mi to dneska vyprávěl, ten příběh. Protože já jsem hodně často u spousty gurů našel to, že oni totiž v Indii je velice běžný, že v každý, takhle to je hezky vyprávený, že v každý hospodě prostě nějakým tamto místě sedí nějaký ten týpek, co si vypráví ty svoje divoký historky a jsou to takový ty, jako co se přenáší, prostě ty, co jako si spousta lidí tam traduje, jo, divoký prostě, co dokázali a tak dále. No a ty jsi mi říkal něco podobného o něm. S tím, jak on vlastně jako vyprávil příběhy. Kompilace. No, pověz. No, stalo sa jedného dňa, že prišiel na našu cestu skutočný Ind z veľvyslanectva na Slovensku, indické veľvyslanectvo na Slovensku. Jeho pracovník sa prišiel pozrieť na naše meditácie, bol zvedavý, že nejaký indický guru tam je, čo hovorí. To je vždycky prúšvih, když skutečný Ind potká indického guru na západe. No. No a jemu sa to zapáčilo, tak stal sa žiakom. A z času na čas si kúpil niečo od gurua a chodil na také tzv. Joy Days, stretnutia žiakov. Mm-hmm. No a tam sa dozvedel, že existujú knihy, kde sú príbehy, ktoré napísal Sri Chinmoy. Väčšinou pozostávali z indického prostredia, z duchovného prostredia Krishna a alebo aj... A co sa tam ako dělo v tých příbězích? Jakože on třeba potkal babičku a pomohl jí, zachránil jí, nebo co? Všeličo možné, teraz dávaš ťažké otázky. Jo, jo. Podstata bola tá, že on ten Ind hovorí, že ale ja všetky tie príbehy poznám. Prelistoval si jednu knihu, druhú knihu, tretí knihu. A to, čo sme tu hrali, no tak aj toto poznám. To všetko napísal guru. Však samozrejme, nič iné tam nehráme, ani žiadne iné knihy tu nemáš. To všetko napísal guru. Ale no, on hovorí, že ne. To sú pôvodné indické povesti, príbehy, ktoré sa rozprávajú medzi ľuďmi. Ale na tom nič iné zlé nie je. To v Indii to tak robia. Ja viem, práve to je součást, to som chtěl práve říct, že ona je práve jako pro ně obvyklý, nechci říct jako fabulovat, ale prostě jakoby to autorský právo nějakých jako příběhů, to u nich jako funguje jinak, to myšlení, ne? Mentalita. Přesně tak. A to patří aj v různých mudrostiach, které napísal Sri Chinmoy, v různých básniach a žiaci mu pomáhali v tomto, inšpirovali ho. To mi přijde dobrý, protože jestli znáte nejznámější příklad je starověký Pythagorovo sekty, že jo, je, že my vlastně nevíme, co z toho z těch věcí matematických vymyslel Pythagoras a co z toho vymysleli ty jeho žáci, protože všechno, co vymysleli žáci, připadlo Pythagorovi. A ty jsi něco s tím příběhem, jak tam psali ty, řekni to. No, bola kasička v New Yorku, na místě, kde jsme mali ty stretnutia, kde mohli žáci dávat různé poems, alebo výroky. Básně, různé citáty, moudrosti. A guru sa si ich čítal a inšpiroval sa nimi. Alebo to proste rovnako dal. Řekl. Jenomže my sme zapomněli vím vysvetliť, že to samozrejme není tak, že on by to ukradl. Ono to je tak, že už ten človek byl
osvícen osobou guru. Prepojený s vedomím gurua. A díky tomu vlastně mohl tohle tomu takhle předat, jo? Ano. Protože jaká to byla velká podsta, keď něco použil. No. Neví se čo, kedy, ako použil, ale takáto věc tam byla. My jsme zabudli, jsme se dotkli celibátu, jsme to nepovedali, ale můžeme na budouce, když chceš. Ne, pojďme do toho celibátu. Celibátu ti všechny zajímá, protože si myslím, že do toho chce vstoupit úplně každý. To je také primitivné, tam jsou hlubší věci jako celibát. Celibát, rozumím, rozumím. Ale ten celibát je takovou jako čističkou, si myslím, jakože síto, kde se ukáže, kdo je ochotný jako omezit už svoje přirozené jako touhy, jako na úkor toho vlastně náboženství, protože ty jsi měl teda dítě, manželku, ale stejně jste měli žít v celibátu. Jak oni to vysvětlovali? Třeba povedat to, že já jsem byl, sice přijal jsem to, že jsem se stal žiakom, teda přijal ma guru, žiaka samozřejmě. A manželka nebyla žiačkou. Mm-hmm. Zpočátku to nevadilo, ona to brala jako experiment a můj, že jako malujem, experimentujem si s vecami, tak aj s týmto duchovným životem si zaexperimentujem, sa ukludním a stanem sa znova normálny. No ale že tam prišlo k takému momentu, že ja som si uvedomil, že musím niečo robiť s celibátom, pretože nám o tom bolo povedané, že každý, kto chce kráčať ďalej, rýchlejšie napredovať v duchovnom živote, mal by sa sexu vzdať. Mal by udržovať čistotu vzťahu medzi mužom a ženou. V podstate správať sa tak, ako brat a sestra, dokonce ešte viacej. A nepozerať si do očí, nedotýkať sa. V aute sme mohli cestovať oddelenie chlapci a dievčata. A keď jeden čas bolo, že chlapci môžu spolu s dievčatmi, tak v jednom rade mohli byť len jedno pohľavie. To znamená chlapec-chlapec, alebo chlapec a nič. A vzadu dievča-dievča. Ale nesmeli byť v aute iba jeden chlapec, jedna devča. Pozor. To už by zase bylo nebezpečné. To by bylo nebezpečné. No a... Měl to všechno promyšlený prostě. Ale no pozor, tohle to platí jenom pro nás obyčejný, ubohý smrtelníky. Realizovaný bytosti samozřejmě si mohou užívat sexu, kolik chtějí. No samozřejmě, my jsme to zjistili, že tak to aj bolo. Však nič na tom zlé nie je. Je to normálne, ale akorát, že horší je, keď tých ľudí začneš manipulovat, a znásilňovať. No jasný. To už je veľká tragédia života. No a tak ja som pristúpil k manželke a hovorím, vieš čo, ja sa budem musieť odsťahovať do vedľajšej izby, už nebudeme spolu v jednej izbe. Ale že čo asi normálne? No vieš, šíriš veľmi zlé energie. A ja keď tebe vadia moje energie, ja hovorím, já mám jiný zmysel života, už vieš, že já to jinak šíme. A jak dlouho už jsi byl v té době v Seychelles moji? Asi pol roka, mně bylo povedané, že... Okej, to je dost... to je rychlovka. Keď přicházeli... A to tak bývá. Hľadajúci, chceli si prednášky, absolvovali kurz a chceli se stať žiakmi, a keď přicházeli jako partnery, chlapec, dievča spolu chodili, tak nemohli požiadať o to, aby se stali žiakmi predtým, ako sa zobrali. Mm-hmm. Takže oni sa museli zobrať a potom mohli ísť. Alebo sa rozišli a každý si môže robiť svoju cestu, ako chce. Tí, čo boli ženatí, ako ja, nikto ma nechodil kontrolovať do spálne, čo robím s manželkou, samozrejme. Ani sa neptali nikdy? Pýtali sa, ale zo zvedavosti, nekontrolovali ma. Okay. Ale povedali mi, dobré, môže zostať takto v manželskom vzťahu, ale postupne sa toho sexu vzdaj. A koľko by to malo trvať? No u každého je to individuálne. Niekomu to trvá niekoľko dní, niekomu niekoľko mesiacov, ale do pol roka by si to mohol zvládnuť. Mhm. OK. To je hodne dobrý teda. No a co ti na to řekla manželka? Prečítaj si knihu, přesně tak, to je opět tady. Pokud chcete vědět, jak tato příhoda dopadne, tak máte to v knize. Se slovem na pleciach, já dám asi nějaký odkaz zase klasicky do popisku. To je prostě neskutečně napínavý, hele, ty nás napínáš. Podíváme se tady ještě, počkej, hele. Jedna strašně důležitá věc, o které jsme ještě vůbec nemluvili. Diváci už potom něco ví, protože jsem o tom mluvil v tom videu, ale... Prosím tě, jak to měl teda ten Seychelles Moi s tou kulturistikou?
Vedú sa rôzne dohady, spory. Ja som zúčastnil x podiatí, kde dvíhal slonov, lietadla, fakt, jo. Auta, motorky, ľudí, kvanta ľudí. A nadvihol ich. Tam bola zvláštna skladba klatiek. Po česky neviem, ako sa povedal. Kladky, no, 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 no. Braj, ja som to nikdy neštudoval, ktoré umožňovali to, že trošku nadvihne to lietadielko, keď vôjde na plošinu, špeciálnu plošinu. K tomu. Nadvihne ľudí cez tiež takéto zariadenie, špeciálne pre neho vyrobené na mieru. Takže ja nemám nejaké dôkazy, že by som si to nafotil, vyskúšal tak. No ale pravda, že týmto ohromil svet a vlastne tak sa dostal tiež do povedomia ako kulturista, alebo respektive ako spierač, nie kulturista. Jasne. No a když si ho třeba potkával ty někdy osobně, tak vypadal, že má takovou sílu, že dokáže zvedat slony, nebo byl spíš takový unavený stařík? Tak, to druhé. No. Jasný. No tak jo, tak to bylo asi pro dnešek všechno. My jsme teda samozřejmě furt plný sil a ochotný jako natáčet, ale říkáme si, že hlavně pro vás to bude lepší, když si budete postupně vstřebávat informace. V blízké době natočíme ještě několik rozhovorů. Třeba v tom příštím rozebereme třeba, proč vlastně Srišin měl takovou povahu, jakou měl. Kde se v něm bralo to, že měl takovou lačnost po cenách a oceněních a takovýmhle jako uznání, když to přitom jakoby duchovní realizování. Proč bazíroval tolko dostat Nobelovu cenu míru? No ten příběh je dokonalý. Hele, to když jsme včera vyprávěl, to to buď to je v knížce, nebo si budete muset počkat na další video, a nebo přijďte na tu přednášku 16.9., protože to je naprosto dokonalý příběh, jak Srišin Moy dostal či nedostal Nobelovku, to se právě dozvíte. A je to strašně napínavý. Takže já mám z toho obrovskou jako radost, hlavně, že jsem Dušana našel, protože Dušan ze všech těch lidí, který jako znám ty ex-členy, tak prostě on už to má za sebou, tak nějak, ty už si takovej mi přijde s tím prostě vyrovnaný, přenesený přes to, bereš to prostě s humorem a nebojíš se. No, keby jsem se bál, tak nikdy tu knihu nenapíšem. A ta kniha byla pro mě strašně důležitou terapiou. Já jsem se dostal do krízy v centre 4 roky předtím, jako jsem nakonec odešel. Byl jsem nešťastný, byl jsem deprimovaný, byl jsem v apatii k životu. A potřeboval jsem se vyléčit. Zkoušel jsem i psychologů, terapeutů, nepomohli. Hustý. To je povolený v Srišin Mojovi chodit k doktorovi a k terapeutům? To už moc není, viď? No, neodporučuje se to. Jo. Všetko guru vyřeší. Jasný. Když mu odovzdáš problém, vždycky mi povím, tak to napíš guruovi. A čte to on vůbec? To se neví. Otázka je, že keď už nežil, já jsem se dostal do té krize, keď nežil, po jeho smrti. Tak ti furt dávali dopisy, že mu máš psát? No, samozřejmě. Tak to je skvělý. Tak to je roztovilý. No, tak tohle to se všechno dozvíte jako příště, no. Ale mně se strašně líbí, že Dušan to zakončil právě tou terapií, jo. Prosím vás, jako spoustu z vás, buď má známý v sektě, nebo je to třeba jenom zajímá, ale spousta z vás jsou třeba i oběti sekt. Jo. Některý z vás znám, některý z vás mi jenom napsali a některý z vás mi ještě nenapsali. A já bych právě chtěl jakoby tohleto potvrdit, protože pro mě taky, když jsem psal tu knížku o tom, jak já jsem byl u mormonu a tak, tak jsem opravdu pochopil, že to je skvělá terapie, když člověk o tom mluví. A Dušan, jsem rád, že to jako cítí stejně, protože jestli máte pocit, jestli prostě jste byli nějakou sektou zneužitý, nebo máte pocit, že jako to nedopadlo vůbec tak, jak jste chtěli, nebo že vás obelhali. Dost často mi ty lidi říkají, já nejsem ještě připravená, já si to ještě musím něco to, furt jako, jsou z toho špatný. Ale to jsou špatný právě z toho, že jsou stále té pozice té oběti. A já mám pocit, že tohleto, když člověk s tím vystoupí ven, rozhodne se s tím něco dělat, změní úplně i ten svůj postoj, nebo pomohlo ti to taky takhle? No, určitě. Nemusíte být taky narcista, jako jsem byl já, že jsem napísal knihu a ještě vydal před veřejnosťou. No ale strašně to pomáhá hovorit s ostatními. A pro mě to bylo velmi těžké, z toho titulu, že jsem byl strašně zažraný sektár a fanatický sektár. Takže já jsem si musel siahnuť velmi do svedomia a poškodil jsem rodinu, poškodil jsem prostředí, v kterém jsem vyrastal. Byl jsem vytrhnutý z toho prirodzeného prostředí.
A naraz som potúžil, zatúžil sa vrátiť do toho svojho prostredia, v ktorom som vyrastal, ktoré som poznal. Sám k sobě, ne? Jak jsi to říkal? Presne tak. Mm-hmm. A to nie je len problém v hlave, ale to je aj problém v tom prostredí, v ktorom človek sa pohybuje. Ale ono to je presne vždycky. Když sa človek hledá, tak ty sekty mu řeknou, hele, vem si tuto naší kolektivní identitu a to si ty. A na nějakou chvíli, když je člověk jakoby to, tak to třeba pomůže, ale pak člověk vždycky zjistí, že to není on sám, že jo? Přesně tak, protože má otázky, chce vyřešit některé věci a nemůže s těmi lidmi, nesmí hovorit některé věci. Tam neexistuje sloboda. Vůbec. Sloboda myslení. Jakmile se zeptáš. Uh-huh. Ide o osvobodnění se do sekty, znamená osvobodnění svoje mysle. Jo. Slobodného myslení. Tím to začíná. Já myslím, že to je možná dokonce nejlepší náboženská zkušenost pro lidi, že jako jedna věc je uvěřit v něco. To je taky jako docela důležitý moment, když předtím člověk na nic nevěří. Ale i pochopit nějakou jakouhle manipulaci, to si myslím, že je strašně důležitý pro nějaký duchovní vývoj člověka. No, o tom můžeme veľa rozprávat, kde začala a kde končí negativná, destruktivná manipulace a kde je pozitivná. A kde je pozitivná seba manipulace. O tom je vlastně takhle se jmenuje ta přednáška. Příčiny manipulace, ne? Příběh manipulace, přesně. A jinak v těch dalších dílech, ještě jsem si vzpomněl, že rozkryjeme spoustu věcí. Budeme mluvit o světových známých odpadlících od Sri Shinmue. Budeme mluvit o těch zneužíváních, taky samozřejmě. Budeme mluvit, o čem jsme to ještě chtěli mluvit, i o tom, jak vlastně funguje Sri Shinmue tady v České republice, jak tady mají síť obchodů a takovýhle věci. Jo. Takže těch věcí. A ještě potom bych chtěl udělat jeden speciál, kde nám Dušan otevře svoji černou skřínku a jako vlastně ukáže. On často mluví o tom, jak byl jako fanatický sektář, ale právě jaký jako příklady toho, co vlastně všechno jako jak si třeba cenzuroval taky někoho, nebo vyhazoval ty lidi. Bonzoval. Já jsem byl líder, za mnou chodili bonzáci, aby jsem bonzoval dál, aby jsem tu bonzoval gurovi. Byla moje povinnost. Byl jsem profesionální bonzák. To je drsný. No. To je hustý, no. Já to znám, hele, já jsem takhle taky s mormonama, takže... Na budoucí tak vyspovídám já. Jo, to můžeme taky někdy udělat, to by bylo suprový. No tak děkuju moc. Děkujeme. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že budete hlavně koukat zase příště. Přidejte si, když tak Dušana má i facebookovou stránku s tou knížkou a tak dál. Všechno to prostě najdete, já vám dám odkazy. A ten konec urobíme taky duchovní, dobré? Tak jo. Počkej, ale musíme tady mít fotku guru. Ano. Bez ní to nezvládnu. A zaspíváme OM. Jo. Mistrovi? OK. Jan Budař? Jsi strašný. Já už to z té hlavy nedostanu. Říkám, že to je fakt prostě nuda v Brně tohle. To je prostě skvělý. No tak jo, tak se mějte.